Reďo, ty jsi jeden z těch hráčů, který tady zažili v podstatě všechny ty prvoligové sezony, tak jaký to je pocit konečně postoupit? Já jsem za to strašně rád, no. Já jsem přišel do Ačka vlastně, když se sestoupilo tu sezónu, jakoby potom, takže jsem začal hrát tu první ligu a každý rok jsme se o to snažili, nikdy se nám to nepovedlo a jako neskutečný pocit pro nás, hlavně pro ty kladenský kluky, co jsme prostě tady hráli celou dobu to. Reďo, kurva, se z extralize, vole! Já nic nevidím! Díky! Proto toho góly! Jo. Pokračuji. Jo, pro ty kladenský kluky hlavně, já nevím, od té doby, co tady hraje ještě Láďa Zikmund a spoustu tady těch, vrátil se Tonda Melka, myslím, že tady je spoustu kladenských kluků a i ty, co tady hrajou už díl a pak to doplnil vlastně Jarda Pleky, Lucky a Brandon, no, takže a Vampy, takže určitě tady to skvělý, no, já myslím, že se to skvěle doplnilo a hráli jsme dobře, jsem za to rád fakt, že jsme postoupili a příští rok si zahrajeme tu extraligu, doufám tady. Na zimáku teď probíhá opravdová divočina, já se tě nejdřív zeptám na ty páteční oslavy po návratu z Budějovic, jak jste to oslavili? Tak nejdřív jsme to oslavili tady s lidma, kteří na nás čekali, to bylo naprosto fantastický, to musím jako říct, že jsme byli překvapení, že nás tady čekalo takových lidí a to bylo fajn, pak jsme to trochu zapili a dneska jsme se šli vypotit a chtěli jsme vyhrát, no hlavně, ale to se nám bohužel nepovedlo, vedli jsme, dá se říct, celý zápas, nehráli jsme špatně, ale bylo to hlavně si zahrát a aby si to lidi užili. Chtělo se vám ještě obouvat brusle po tom výkonu v putikách a v diskotékách? Tak jestli mám říct pravdu, tak já už bych tu výstroj nepotřeboval vidět, no, po tom zápase, co jsme postoupili. A k tomu, co se teďko strhlo na ledě? Tak to bylo taky výborný, jako je vidět, jak ty lidi z toho mají radost a je to fakt úžasný. Oslavení nicméně nekončí, viď, Tomáš? No to ještě nekončí, jo. Jak si užíváš tuhle tu šampaňskou spršku a prostě všechno okolo? Jo, tak užívám si to. Já jsem nic takhle, jako jsem nikdy pořádně nevyhrál, nebo takhle, že bychom postoupili, takže jsem za to strašně rád a teď si to právě užijem, no. Ta odměna za tu celou sezónu. Ten dnešní gol, zakřičel jsi tam na Plekyho, aby ti to ťuknul, nebo to byla jeho iniciativa, že ti to tam hodil do jízdy? Tak já myslím, že on mě určitě viděl, ale samozřejmě jsem si i řval a pak jsem to zkusil vystřelit, padlo to tam, no. Asi vám neskazilo náladu, že ten zápas dopadl tak, jak dopadl? Tak úplně neskazilo, ale rádi bychom to dotáhli určitě do vítězného konce 1-0, takže neskazilo, ale bylo by to hezčí. Ještě nějaký poslední vzkaz fanouškům? Že jim strašně děkujeme, jak nás celou sezónu podporovali a teďko nechodil celou dobu vyprodaný stadion, ale ta atmosféra, to bylo vážně neskutečný. Pak bych jim za to chtěl poděkovat. Díky moc.